Pane strýčku, ještě jednou vám gratuluji k nádhernému ocenění, které jste dnes získal. Co pro vás osobně znamená? Znamená to pro mě, ono je to jako na odchodnou, to je trošku smutné zjištění, ale já ještě neodcházím ani nechci. Ale víte, já jsem dneska poprvé na jevišti Národního divadla. Celý život jako hercem toužil se tu postavit. A jak vidíte na mých nohou, já jsem se tu nepostavil ani dneska, ale byl jsem sem dovezen na invalidním vozíku, ale sem prožívám krásné chvíle. Děkuju. Vy jste sem přijel na invalidním vozíku, ale zaplněný sál Národního divadla vám tleskal ve stoje. Tak jaké pocity se v tu chvíli ve vás odehrávaly? No, chtělo se mi brečet, to je velice jednoduše řeknu, protože jsem to nečekal a samozřejmě setkání herce s diváky a s kolegy tady, tak je, to je nejlepší honorář, který můžeme dostat. A pak byl jsem tady, no vidíte, oni se, ale se svojí ženou Jitkou. Paní Malavcová, můžu vás poprosit? Jituško. Mluví o vás. Jituško. Tady, ano. A Štěpána se svým nejbližším kamarádem, Štěpánem. Víte, v této trojici jsme vytvořili, ale vytvořili, to je takové slovo moc umělecké a umělé, ale víte, my se máme rádi, je nám spolu navzájem dobře. A když Štěpán veme do ruky kytaru a Jituška, když mě dovede, jak mě vede humorem k smíchu, tak věřte, to je veliké štěstí. Paní Malavcová, já se musím zeptat i vás, jaké to pro vás bylo, když jste sem vlastně přišla spolu s vaším životním partnerem a viděla jste vlastně, jak Národní divadlo tleská ve stoje. No, dojalo mě to tak, nemám slov, pro mě to byl hluboký, hluboký zážitek. Protože já jsem chodila do Národního divadla už jako malá holčička, rodiče mě sem vodili, takže vlastně Národní divadlo, to je moje dětství, to je můj střední věk, studijní věk a je to můj život. No a jestli k tomu můžu dodat, tak Jituška má dvě tálie už, to nevím, jestli víte. Takže já za ní pokulhávám o tu jednu a teď pokulhávám i o ten invalidní vozík, ale já pevně věřím, že se z něj dostanu. Dělám pro to vše a že s kamarádem Štěpánem a s Jituškou, že ještě vytvoříme řadu představení. Frede, potěším tě. Potěš. Planeta Pluto naposledy v našich životech vstoupila ještě do znamení Kozoroha, aby napravila věci, které jsou tady potřeba napravit, víme Komenskýho. A 14. listopadu přechází pro nás už navždy do znamení Vodnáře. To znamená znamení svobody. A tu svobodu musíme získat především my sami sobě. A ty máš nekonečně moc, Jituška. Děkuji. Tak ať je svoboda. Ať je. A že se zeptám, vy jste tady měl nádhernou řeč, ocenil ji i pan Price, tak to byla zcela spontánní řeč, nebo jste si ji doma připravoval? Ne, bylo to spontánní. Já jsem věděl, že musím poděkovat Štěpánovi za to všecko, kdy to je kluk, který vedle mě stojí na jevišti, když jsme vždycky Štěpán. Pak, že musím poděkovat novému domovu, v tomto stavu bohužel jsem nucen být obsluhován. No a to třetí zásadní poděkování je Jitušce, protože věřte, bez ní bych už tu nebyl. Ona mě třikrát vytáhla, když
už to vypadalo, že se překloním na tu druhou stranu. A vždycky Jitka byla u toho a vytáhla mě. A to je... Já byl první, kdo o tom věděl. Protože Fred, to není jenom kamarád. Ono nejenom, prostě jenom... Fred je úkaz. Fred je životní, přírodní, kosmický úkaz. A je to zázrak. On sám říká, na zázraky nevěřím, ale spoléhám na ně. A jeden z těch zázraků je tady Jituška, druhý je tenhle den a pak tenhle chlap. Víte, když se člověk potká v životě s lidma, život obecně je o partnerství. Jako solista sám, to je pouť do neznáma, ale s těmi blízkými se dá dojít hodně daleko.